Hare
Prabhupada ki jai, Ram Sakadanya ki jai, Ananta Kuri Vaishnava Vrinda ki jai. All glories to the Assembled. All glories to the Assembled. All glories to Sri Guru, Sri Govinda, all glories to Sri Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We're reading from the Bhagavad-gita, this from the 8th chapter entitled Attaining the Supreme, text number 7. Z Bhagavad-gity takové, jaká je z 8. kapitoly, nazvané Dosažení nejvyššího sloku 7. Tasmat sarveshu kaleshu Sarveshu kaleshu Mamanusmara yujacha Mamanusmara yudhyacha Mayarpita mano buddhi Mayarpita mano buddhi Mame vaishyasya sansaya Mame vaishyasya sanshaya Tasmat Proto sarveshu všech kaleshu dobách Mam na mě Anusmara neustále vzpomínej. Yudya Bojující Cha rovněž Mayi mě Arpita odevzdávající Manaha mysl Buddhi inteligenci Mam mě Eva jistě Isyasi dosáhneš Asanshaya bez pochyby. Překlad. Proto bys měl, Arjuna, neustále myslet na mě, mé podobě Krišny, a zároveň konat svou předepsanou povinnost, bojovat. Když své činnosti zasvětíš mě a soustředíš na mě svou mysl a inteligenci, bez pochyby ke mně dospěješ. Význam. Tento pokyn Arjunovi je velice důležitý pro všechny lidi, kteří se věnují činnostem. Pán neříká, že se má člověk zříci předepsaných povinností či zaměstnání. Může v nich pokračovat a zároveň myslet na Krišnu, takže bude zpívat Hare Krishna. Toho zbaví hmotného znečištění a zaměstná jeho mysl a inteligenci ve spojení s Krišnou. Díky zpívání Krišnových jmen bude bez pochyby přemístěn na nejvyšší planetu Krishna Loki. Om Gyan Timrandasya Gyanana Salakya Chakshuramitam Yena Tasmai Sri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So Srila Prabhupada is saying that this instruction is very important for all men engaged in material activities. Prabhupada říká, že tento pokyn je velice důležitý pro všechny lidi, kteří se věnují hmotným činnostem. That one can
continue these activities. Člověk v takových činnostech může pokračovat. But at the same time think of Krishna by chanting Hare Krishna. Ale zároveň myslet na Krishnu, takže bude zpívat Hare Krishna. And gradually material contamination will disappear. Postupně hmotné znečištění zmizí. Because the material duties, they must be performed in this world. Hmotné povinnosti se musí vykonávat v tomto světě. But gradually our attachment will be transferred from the desire to enjoy matter to the desire to serve Krishna. Postupně naše připoutanost se přesune od touhy užívat si hmoty k touze sloužit Krishnovi. So hearing and chanting is the key in changing our experience of reality. Zpívání a naslouchání je klíčem k našemu vnímání reality. But sometimes we are not developing attachment to hearing and chanting. Někdy ale nevyvíjíme připoutanost k zpívání a naslouchání. So Srila Bhaktivinoda Thakur is identifying 4 causes. Bhaktivinoda Thakur proto určuje 4 příčiny. He says, one is if we are suffering from tattva brahma or from philosophical mistakes. Jednou příčinou může být, že máme filozofické chyby. Philosophical misunderstandings based on illusion about our identity. Takové filozofické pochopení založené na ilném pochopení naší totožnosti, iluzi naší totožnosti. What is our identity? Co je naše totožnost? Jivera Saruphai Krishna Nichadas. The position of the jiva, the eternal position of the jiva, is to be the eternal servant of Krishna. Věčné postavení jivy je věčným služebníkem Krishny. So we can have all kinds of illusion. Můžeme vnímat různé druhy iluze. We may not understand that we are a servant of Krishna. Nechápeme, že jsme služebníci Krishny. Or we may have some illusions about the Supreme Lord. Můžeme mít nějaké iluzorní představy o nejvyšším Pánu. We may not fully understand that Krishna is the Supreme Lord. Musíme plně chápat, že Krishna je nejvyšší Pán. Or Srila Krishnadas Kaviraj Goswami is describing how his brother had a misunderstanding. Srila Krishnadas Kaviraj Goswami popisuje, jak jeho bratr také měl nepochopení. He said his brother was accepting Lord Chaitanya. Říkal, že on uznával Pána Chaitanya. Yes, Lord Chaitanya is the Supreme Personality of God. No, Pán Chaitanya, nejvyšší osobnost božství. But he was not accepting Lord Nityananda as the Supreme Lord. A neuznával Pána Nityanandu jako nejvyššího Pána. So then, Krishnadas Kaviraj Goswami said, but what's the point of that? Krishnadas Kaviraj potom říkal, co to má za význam. This is Ardha Kukunyaya, the philosophy of half a hen. To je filozofie poloviny slepice. You cannot accept one without the other. Můžete uznávat jednoho, aniž byste uznávali druhého. Vrajennananye sachi sutta holuse balaram holanitai. That Vrajennanandan, the son of Nanda Maharaj, he is now appeared as Lord Chaitanya. Rajendranandan syn Nandi Maharaj se teď zjevil jako Pán Chaitanya. And Balaram, he has appeared as Lord Nityananda. Balaram se zjevil jako Pán Nityananda. So anyone who cannot accept these things, he is in illusion. Kdokoliv tohle nemůže přijmout, tak je v iluzi. There can be so many illusions about sadhana. Mnoho různých iluzí, například to sám, ohledně sadhany. We may not actually understand the nature of the holy name. Může být také, že jsme nepochopili skutečně povahu svatého jména. We may take it as a mechanical process. Můžeme to brát jako nějaký mechanický proces. And we may not appreciate that Abhinatvam Naminamino, that the holy name is not different from Krishna. Můžeme mít ocenění, protože svaté jméno se neliší od Krishna. But that is the reality. To je skutečnost. Therefore, through chanting, we are associating directly with Krishna.
Skrze zpívání my se přímo sdružujeme s Krishnou. Unless one understands that the holy name is Krishna, how can one ever attain the goal of all our spiritual practices? Pokud člověk nechápe, že svaté jméno se neliší od Krishny, tak jak může dosáhnout cíle veškerých našich duchovních praktik? Then one cannot attain Krishna prema. Nemůže dosáhnout Krishna prema. So in this way, it is important that we thoroughly understand everything about the Supreme Lord and about our position in relation to Him. Takže je důležité, abychom důkladně chápali všechno o nejvyšším pánu a o našem postavení ve vztahu k němu. Lord Krishna is the Supreme Personality of Godhead and we are His eternal servant. Pan Krishna je nejvyšší osobnost božství, my jsme jeho služebníci. For a member of ISKCON, this shouldn't be so difficult. Pro člena ISKCONu by to nemělo být moc těžké. In India, it would be more difficult to ask such a question. V Indii se na tohle zeptat už by bylo těžší. If you would ask on an Indian train, who is God? Jestli se v indickém vlaku zeptali, kdo je Bůh, I mean, you would get a great variety of answers. byste dostali mnoho různých odpovědí. And finally, someone with a beard and a deep piercing look in his eyes would say, that is the beauty of Hinduism. Nakonec někdo s dlouhýma fousama a takovým pronikavým pohledem by řekl, to je právě krása hinduismu. So many different God concepts all coexisting with one another. Tolik různých konceptů, jak tady existuje společně vedle sebe. Because all these different God concepts are describing the one and same impersonal. Takže všechny tyhle různé koncepty popisují jeden nerozlišný, neosobní a tak dále. And in this way, the Mayavadis are spreading their foolish philosophy into this world. Tímhle způsobem Majavádi šíří svou pošetilou filozofii do tohoto světa. It's said that ultimately every living being can become God. Řečeno, že nakonec každá živá bytost se může stát Bohem. It is attractive. Což je přitažlivé. It is. If you look a little deeper. Když se na to podíváte trochu hloubš. I want to be the temple commander. Chci být temple commanderem. I want to have 2 initiations at once. Chci dostat 2 zasvěcení najednou. I want to be the temple president. Chci být temple prezidentem. The regional secretary, the GBC. Nebo krajským sekretářem, nebo GBC. The BBT trustee. BBT trustee. And finally, the guru. S guruem. And next, God. A potom Bohem. So this upward mobility, it exists. Ale to jako vzestupná tendence existuje. It exists also in spiritual life. Existuje i v duchovním životě. When Prabhupada was in Japan, there was he was meeting with the executive members of Dai Nippon, the printing company, for talking about printing our books. Prabhupada v Japonsku měl setkání s výkonnými představiteli firmy Dai Nippon ohledně tisknutí knížek. And all of the executives were dressed in their business suits, and all of them had put their visiting card on the table. Všichni ti manažeři měli svoje biznismenské obleky a dali na stůl svoje navštívenky. So Prabhupada asked a young executive, what is your goal in life? No a Prabhupada se jednou mladého představitele zeptal, co je tvým cílem v životě. After the meeting was over. Když to setkání skončilo. So the young executive collected all the cards off the table. No, ten malý představitel pozbíral všechny navštívenky na stole. And he put them in a particular order, and then he put his own card on the bottom. Poskládali do určitého pořadí a svoji navštěvenku dal na spod. And then with a dramatic gesture, he took his own card from the bottom and put it on the top. Dramatickým pohybem vytáhl svou navštěvenku ze spoda a dali navrch. Who can be the most humble servant of the Lord? To může být nejpokornějším služebníkem Pána. Who can simply take that position of being an instrument? Může přijmout to postavení, že je nástroj. Not easy. To není snadné.
And yes, instrument of whom? Nástroj koho? Instrument of the Supreme Lord, instrument of Guru, instrument of the Vaishnavas. Nástroj nejvyššího pána, nástroj Guru, nástroj Vaishnava. But one can, at one point, one has to also maybe protect himself. V jednu chvíli si taky člověk možná musí ochránit sám sebe. If you become everybody's instrument, then how can you live? Pokud byste byli nástrojem každého, jak můžete žít. People will pull in different directions. By vás lidi tahali na různé strany. That will also not work. To by taky nefungovalo. And as Srila Prabhupada once said, everyone is flying his own plane. Říkal Srila Prabhupada, každý letí svým vlastním letadlem. So ultimately in spiritual life, everyone is to make sure that he is spiritually surviving. Nakonec v duchovním životě každý se musí postarat o to, aby duchovně přežíval. So it is not always simple. Což není vždycky jednoduché. What surrender really means. Co vlastně znamená odezdání se. And what it means to be the instrument. Co to znamená být nástrojem. But still, this is the age of independence. Teď je věk nezávislosti. It's called the new millennium. Nový věk nebo nová doba. It is an era of individualism. ISKCON has arrived in an era of individualism. ISKCON dospěl do éry individualismu. Devotees are looking for self-expression in Krishna consciousness. Oni hledají způsoby, jak se vyjádřit sami sebe ve vědomí Krishny. This is becoming more an issue these days. To je čím dál víc aktuální téma v dnešní době. In the past, no one ever thought of that. V minulosti na to nikdo moc nemyslel. Because we thought about taking over the world. Jsme mysleli na to, jak převzít svět. We thought about how can we somehow or other spread Krishna consciousness to every town and village. Mysleli jsme na to, jak můžeme rozšířit vědomí Krishny do každého města a vesnice. And fulfill the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu. A splnit misi Chaitanya Mahaprabhu. Now we're thinking, how can I do that, but at the same time live a proper life in Krishna consciousness. Teďka přemýšlíme, no tak dělám tohle, ale jak taky můžu žít pořádný život ve vědomí Krishny. Something that I can survive. Něco, abych mohl přežít. Personally, I'm not against some room for the individual. Já osobně nejsem proti prostoru pro nějaké individuální lidi. I'm certainly in favor that there is room for everyone to express some of his personal needs and desires. Já jsem proto, aby byl nějaký prostor, aby každý mohl dát projev nějakým svým touhám a přístupům. But I'm still thinking of the Chaitanya Charitamrita, where Sri Chaitanya Mahaprabhu is saying, I order every man in the universe to take up this mission of Krishna consciousness and spread it all over the world. Přitom pořád myslím na Chaitanya Charitamritu, kde Chaitanya Mahaprabhu říká, nařizuji všem v celém vesmíru, aby se ujali téhle mise a rozšířili po celém světě. I've tried to give my life to this. Já jsem se tomu snažil věnovat svůj život. And everything else had to be put in the background for the service. Service was first. Všechno ostatní muselo jít do pozadí a služba byla na prvním místě. Because I think that's what Srila Prabhupada did. Já myslím, že to je, co dělal Srila Prabhupada. Yeah, so preaching is a major principle in our lives. Kázání je hlavní princip našich životů. I think otherwise it's a kind of illusion. Jak si říkám, že to je docela nějaký druh iluze. I think then we're missing out on understanding Sri Chaitanya Mahaprabhu. Myslím, že potom nemáme dobré pochopení Sri Chaitanya Mahaprabhu.
Because Sri Chaitanya Mahaprabhu, he desires it so much that the mercy goes to anyone and everyone. Chaitanya Mahaprabhu si tolik přeje, aby milost dostali všichni. So it must be done. Takže se to musí dělat. We must be part of that. To musíme být částí. The more we are part of that, the more we get the mercy of Mahaprabhu. Čím víc toho sami budeme částí, tak tím víc dostaneme milosti Chaitanya Mahaprabhu. In this way, Sri Chaitanya Mahaprabhu was spreading the mercy through different devotees to every town and village. Sri Chaitanya Mahaprabhu takhle šířil milost skrze různé oddané do každého města a vesnice. When Mahaprabhu, or rather Lord Nityananda, said, Pritivitiyati Yatanagaradigam Sarvata Prachara Hoy Vimoranam, that in every town and village my holy name will be chanted, then it meant through people. Mahaprabhu nebo Nityananda řekli, že v každém městě a vesnici se bude zpívat moje jméno, tak mysleli skrze lidí. We are a movement of people who take up the chanting of Hare Krishna very seriously. Jsme hnutí lidí, kteří berou zpívání Hare Krishna velice vážně. And then somehow or other encourage others to do the same. A nějakým způsobem povzbuzují další, aby dělali to samé. But not simple to realize. Není to jednoduché to realizovat. Because we are fighting our material desires. Takže bojujeme se svými hmotnými touhami. One thing that I liked about Srila Prabhupada Jedna věc, která se mi líbila ve Srilu Prabhupádovi, is that he never retired. je, že on si nikdy nedal čas na odpočinek. He just carried on. Prostě jenom pokračoval. I hope that I will also be able to just carry on. Já doufám, že taky budu schopný prostě to táhnout dál. Because there's so much to do. Že je tady toho tolik potřeba udělat. One lifetime is really not enough. Jeden život na to nestačí. If you just look at, like here, one small country, Czech. Jako tady, když se podíváte, jedna malá česká země. So much to do. Tolik práce. So much to do. Tolik toho musíme dělat. So I'm thinking, if only all of us could really get serious about spreading Krishna consciousness. Tak si říkám, kdybychom tak všichni aspoň byli schopni vzít šíření vědomí Krishny vážně. Well, if there are, well, what is it, 60 people here? Tady je 60 lidí. If we could do 60 towns. Tak bychom mohli udělat 60 měst. I was talking how Prabhupada had this spirit. Já jsem o tom mluvil, jak Prabhupada měl tu náladu. One devotee can open up one temple. Jeden oddaný může otevřít jeden chrám. That was enough. To stačilo. And we were remembering different devotees. Vzpomínali jsme na různé oddany. Sometimes they were two. Někdy byli dva. But some really did it. A některým se to skutečně povedlo. Rupa Nuga went to Buffalo and he did fantastic. He made so many devotees. Rupa Nuga jel do Buffalo a dělal tam úžasné výsledky, spoustu oddany. And in this way, Mukunda went to San Francisco. Mukunda jel do San Francisca. And he started the whole thing. Tam to celé rozjel. Even before Prabhupada had ever come to San Francisco, he was already greeted by 100 hippies chanting Hare Krishna on the airport. Už Prabhupada, když poprvé přijel do San Francisca, tak už stovka hippies ho tam vítala zpíváním na letišti. Everywhere in the world, people were somehow or other trying to convince others to chant Hare Krishna. Všude na světě se oni snažili nějakým způsobem přesvědčovat druhé, aby zpívali Hare Krishna. One devotee found out that Prabhupada was going to come in Athens to change planes on the airport. Oddaný zjistil, že Prabhupada bude v Aténách přesedat na letišti do jiného letadla. And he organized somehow or other some people to come on the airport and have a Hare Krishna kirtan. Tak nějakým způsobem zařídil, aby tam nějací lidé šli a na letišti dělali Hare Krishna kirtan. Prabhupada never came out of the airport. Prabhupada vůbec z toho letiště nevyšel. But he could hear the kirtans coming through the wall. Slyšel za zdí ten kirtan. And he said, I've never been here. Myslím, tady jsem nikdy nebyl. We've not even been here in Athens and the kirtan's already coming through the wall. My jsme tady ještě v Aténách nebyli a už tam je za zdí kirtan.
Sometimes when we go out preaching, we think, oh, this is a good place, and no, that's not such a good place. Když jdeme ven kázat, tak si říkáme, tohle je dobré místo, tohle není moc dobré místo. But Prabhupada said, every place is a good place. Prabhupada říkal, každé místo je dobré. Because Lord Chaitanya said, in every town and village. Lord Chaitanya říkal, v každém městě a vesnici. So Prabhupada said, there are devotees everywhere. Prabhupada říkal, oddaní jsou všude. So there's no such things as a bad place. Nic takového jako špatné místo neexistuje. And if simply we are offering the opportunity for devotional service, then surely the results will come. Když jenom nabídneme příležitost k dané službě, tak výsledky určitě přijdou. That was Prabhupada's faith from the beginning. To byla Prabhupadova víra už od začátku. Because he had so much faith in the holy name and in Lord Chaitanya. To měl takovou víru ve svaté jméno a Pána Chaitanya. That was why he was successful. Proto byl úspěšný. Because he also preached with so much faith in the holy name. Kázal s tak velkou vírou ve svaté jméno. This is the nature of the mercy of the Lord, the holy name. Je povaha milosti svatého jména. If only we had that kind of faith in the holy name, that it will give us all benefits. Kdybychom jenom měli takovou víru ve svaté jméno, tak by nám to přineslo veškerý prospěch. Then we would not be afraid. Kdybychom se nebáli. If only we would have so much faith that the holy name can change anyone and any place, Kdybychom měli takovou víru, že svaté jméno může změnit každého a každé místo. then we could go and just take the holy name. Kdybychom mohli jít a vzít jenom svaté jméno. Every man one city. Každý člověk do jednoho města. Every city one temple. V každém městě jeden chrám. It was Prabhupada's mood. To byla Prabhupádova nálada. He sent Burijan to Hong Kong. Poslal Burijana do Hongkongu. And that was tough. To bylo tvrdé. Being there in Hong Kong with all these Chinese. V Hongkongu se všemi těmi Číňani. Few Indians were helping. Pár Indů mu pomáhalo. But it was tough. Bylo to těžké. So he wrote a letter to Prabhupada. Prabhupada, I'm all alone. Napsal Prabhupádovi dopis, Prabhupada, já jsem tady sám. I want to leave Hong Kong. Já chci z Hongkongu odjet. Prabhupada said, no, don't leave Hong Kong. Prabhupada napsal, ne, neodjíždej z Hongkongu. And you're all alone? All right. Ty jsi sám? No tak dobře. I'll send you a wife. Já ti pošlu manželku. And not long after that, she arrived Dlouho na to tam ona přijela. and said, pleased to meet you, I'm your wife. Ráda tě potkávám, jsem to manželka. What a movement. To bylo zahrnutí. How much faith. Víry. Just in Prabhupada, in his desire, in his order. Prabhupádu a jeho touhu a jeho nařízení. And in the holy name. A ve svaté jméno. Yes. That is the main thing. To je to hlavní. It doesn't matter who you are. Záleží na tom, kdo jste. It doesn't matter what our nature is. Záleží na tom, jakou máme povahu. It doesn't matter whether we have a PhD or whether we are just a common person. Záleží na tom, jestli máme doktorát nebo jsme obyčejný člověk. Whether we have a desire to play piano. Jestli máme touhu hrát na piano. Or whether we like to dance. Jestli rádi tancujeme. It doesn't matter. Na tom nezáleží. Because for everyone there's the same solution. Takže pro každého existuje stejné řešení. Chanting Hare Krishna. Zpívání Hare Krishna. It doesn't matter what your problem is. Záleží na tom, jaký máte problém. Whether you are too tall or too short. Příliš vysoký nebo malý. Too thin or too fat. Hubený nebo tlustý. Too fast or too slow. Rychlý nebo moc pomalý. Too smart or too stupid. Chytrý nebo moc hloupý. It doesn't matter. Na tom nezáleží. Because for everyone there's the same solution. Pro každého je stejné řešení. Really.
And it can completely change everyone. Může úplně změnit každého. It's the holy name. To je svaté jméno. Therefore, it doesn't really matter who you are, Nezáleží na tom, kdo jste. what your nationality is. Jakou máte národnost. Whether one is from Czech with black humor, Jestli někdo je Čech s černým humorem, or whether one is from France with some sense of culture, jestli někdo z Francie s nějakým smyslem pro kulturu, or whether one is from Italy, jestli někdo z Itálie. where one just recently Hridhayananda Maharaj told us, he said, in Italy, right, it is the country of self-realization. Hridhayananda Maharaj nám nedávno říkal, Itálie to je země seberealizace. He said, after all, a pizza is nothing but a self-realized chapati. Pizza není nic jiného než seberealizovaná čapátka. So, like this, different countries may have their assets. Různé země mají svoje přednosti. Different countries may have their cultures, their natures. Svoje kultury a svoje povahy. And it all doesn't matter. Na tom všem nezáleží. And then we can go a step further. People from different cities, they have a different mood. Není to krok dál, lidé z různých měst mají různé nálady. Oh, Prague is different from Moravia. Že Praha je jiná než Morava. What to speak about Czech from Slovakia? To rozdíl mezi Čechami a Slovenskem. These Slovakus, they speak strange. Slováci mluví divně. They say zajtra. Povídají zajtra. God. How can they do that? Jak to můžou dělat? So, like that, right? So many differences. Že je tolik rozdílů. And black man is looking at white man. Černoch se dívá na bělocha. And white man is looking at black man. Běloch se dívá na černocha. And white man is thinking black man is dangerous. Běloch si myslí, ten černoch je nebezpečný. And black man is thinking, whoa, watch out, white man. Černoch si myslí, tak pak tady je běloch. I have some African disciples. Několik afrických, velice pěkný odaní. Maybe one day I'll bring them here. A já jsem jednou nepřivezu. And they do very good kirtan. And but one of them told me, he said, yes, some African people, they believe that white men have no soul. Říkal, no, někteří Afričani věří, že běloši nemají žádnou duši. Have you ever thought about that? So, like this, so many differences in the world. Je tolik rozdílů na světě. We are so different. Jsme tak odlišní. And it's not so easy to be all together. Není to snadné být všichni pohromadě. I'm experiencing that in a country like South Africa. To zažívám v zemích, jako je Jižní Afrika. Because it's a country where there are so many cultures. Je země, kde je mnoho kultur. Very different cultures. Více odlišných kultur. The African culture. Africká kultura. The Indian culture. Indická kultura. European culture. Evropská kultura. Well, the Dutch culture. Holandská kultura. Or lack of culture. Nedostatek holandské kultury. And the British culture. Britská kultura. I dare say.
So like that, all that is together in one country. Tohle je tam všechno pohromadě v jedné zemi. And they try to, the government is trying, that was Nelson Mandela, he was trying to create peace in the country. Vláda za Nelsona Mandely se snažila vytvořit nějak mír v zemi. So he said, we are the rainbow nation. Prohlásil, my jsme duhový národ. We are all from different cultures and races, but we must all try to understand each other. Pocházíme z různých kultur a ras, ale musíme se snažit se navzájem chápat. And appreciate each other. Budou oceňovat. Can they do it? Jsou toho schopní? Of course not. Samozřejmě ne. Externally, Navenek they can put up a show. můžou udělat takové představení. But there's no such thing as a sense of brotherhood. Nic takového jako smysl pro bratrství tam není. Unless we are accepting one Father. Pokud to všem nepřijmeme jednoho Otce. We can never be brothers. Nikdy nemůžeme být bratři. Unless we accept one Father. Pokud nepřijmeme jednoho Otce. So there's no way that the world can ever come together. Takže není možné, aby se svět dal dohromady. Because people from Slovak say zajtra. Na Slovensku říkají zajtra. It's just too much. Right? How can they say that? Jak to můžou říkat? It's inconceivable. Pochopitelné. But if they say, zajtra we're going to have a big kirtan, Když řeknou, zajtra budeme mít velký kirtan, and there will be big prasadam as well, bude velké prasada. then we will say, okay, we'll be there, zajtra. Řekneme, dobře, no tak my zajtra přijdeme. So, it is the transcendental platform that can overcome the differences between individuals. Že transcendentální úroveň je to, co může překonat rozdíly mezi individuálními osobami. It is the transcendental platform that can lift us above our conditioned natures. Transcendentální úroveň nás může povznést nad naše podmíněné povahy. When we dance all together, Když tančíme všichni společně, and we dance with the Russians, tancujeme s Rusy, and we forget the past. zapomeneme na minulost. Like that, you know. It is all possible in this movement. Takže v tomhle hnutí je to všechno možné. And that is our one amazing quality. A to je jedna úžasná vlastnost. Where we can just all find each other. Se můžeme jeden druhého najít. When we're chanting Hare Krishna. Když zpíváme Hare Krishna. No need for any language. Není potřeba žádný jazyk. When Prabhupada started preaching in America, Allen Ginsberg, an American poet, said, why do we have to have these foreign words? Can't we have something more American? Když Prabhupada začal kázat v Americe, tak básník Allen Ginsberg říkal, proč musíme mít všechna ta cizí slova, nemůžeme používat něco víc amerického. And some people complained, why do we have to learn these Bengali songs? Sri Guru Charana Padma. What does it mean? Někteří si stěžovali, proč se musíme učit tyhle bengálské písně, co to vlastně znamená. But now, it's very nice. Ale teď je to velice pěkné. Because at least we can all sing together, the whole world. Aspoň můžeme všichni společně celý svět zpívat. That's very, very nice. We can all sing together. Sri Guru Charana. Velice pěkné, všichni společně můžeme zpívat Sri Guru Charana. And everyone may sing it a little bit different. I've heard, honest. Jsem fakt slyšel. It's a movement full of variety. To je hnutí plné rozmanitosti. But somehow or other, all these things bring us together. Tyhle věci nějakým způsobem nás všichni svádějí dohromady. Because we all worship Tulasi. Všichni uctíváme Tulasi Devi. And that's very intelligent. Což je velice inteligentní. Because it says in the Padma Purana,
že v Padma Puráně je řečeno. I have it written down and I happen to have it in front of me. Tady mám zrovna napsané před sebou. Koti brahmandama desu yani tirtani bhutale tulasi dalam asritya tanyeva nivasanti var in millions and millions of universes. Na milionech vesmíru. And whatever places of pilgrimage are available on the earthly planets. Všechna poutní místa, která se nacházejí na planetě Zemi. All these holy places, Všechna tato svatá místa they are certainly manifest jsou určitě projevená and take shelter in one tulasi leaf. a nacházejí útočiště v jednom lístku tulasi. Or to say it again, all the holy places of the whole universe are present in one tulasi leaf. Všechna svatá místa z celého vesmíru jsou přítomná v jednom lístku tulasi. Wow. Right? Just hearing such statements of the Padma Purana, right, make us even more convinced to worship Tulasi Devi. Když slyšíme takový výrok z Padma Purány, tak jsme o to přesvědčenější, abychom uctívali Tulasi Devi. And in this way, all of us just join together. A v tomhle se všichni spojíme. And this is the strength of our movement. To je síla našeho hnutí. This is our own strength. To je naše vlastní síla. When we are chanting nicely and attentively, then we are strong. Když pěkně a pozorně zpíváme, tak jsme silní. When we are worshiping, then we are at our best. A když uctíváme, tak děláme to nejlepší, co můžeme. And nobody bloops during the Sunday feast. Nikdo neblupne během nedělní hostiny. Monday, maybe. Možná jednoho dne. But not on Sunday. Pondělí, jo. Možná v pondělí, ale ne v neděli. Nobody leaves on Sunday. Nikdo neodejde v neděli. So why don't we have, why don't we simply become more and more absorbed in glorifying the Supreme Lord together? Proč se nepohroušíme víc a víc do společného oslavování Nejvyššího Pána? And then just go and do that in everywhere in the world. No, potom proč nejdeme a neděláme to všude na světě? One devotee on a street corner can be enough. Stačí jeden oddaný na rohu ulice. One devotee with a pair of kartals can be a Harinam party. Jeden oddaný s tím pádem kartálu může být Harinamovou skupinou. It worked in the past. To fungovalo v minulosti. Some people actually joined such a devotee. Někteří lidé se přidali k takovému oddanému. That's somehow or other how Krishna consciousness started in many places. Just one person. Takhle vědomí Krishny začalo na mnoha místech, jenom s jednou osobou. We remember the story how Prabhupada sent his first disciples from San Francisco to go and preach in Europe, all alone, without him. Vzpomínáme na ten příběh, jak Prabhupada poslal své žáky ze San Franciska kázat do Evropy sami, bez něho. And they said, but how are we going to convince? How are we going to convince these people? A oni říkali, no ale jak ty lidi budeme schopni přesvědčit? And Prabhupada told the story. Prabhupada jim řekl příběh. He said that Charlie Chaplin was on a dancing floor and was like dancing around with a lady, and there were many other people dancing also. Říkal, jak Charlie Chaplin byl na nějakém bále a tam tancoval s nějakou paní a další páry tancovali okolo. And it was a dancing contest. Byla to taneční soutěž. All the ladies in nice long dresses. Všechny dámy v krásných dlouhých šatech. And the men were wearing these jackets with two tails at the back, these swallow tails. A pánové měli taková ta sakar z fraky. Yeah, with the two tails, yeah. S dvěma takovými cípy vzadu. And then Charlie Chaplin, he was going around in a circle, and then he's making a serious movement. And then suddenly
Charlie Chaplin tam tancoval prostřed a teďka tancoval do kolečka, udělal takový pohyb a najednou mu to prasklo. So he went into the bathroom and he had a look and he saw that his jacket was torn at the back. Tak se šel do koupelny podívat a viděl, že ten frak je roztržený vzadu. So then he just took the 2 points in his head and he pulled and he ripped them open up till the neck. No, tak se to zabral a roztrhl to až po krk. And then he went back on the dancing floor. Pak šel zpátky do té taneční síně. And he started to go around in circles and his jacket was flapping because now there are 2 big points in the back. No, začal tam tancovat do kolečka a ty šosy fraku mu tam mávali, protože je dlouhé. And everyone was looking at him. Každý se na něj díval. And then after some time you saw another man go into the bathroom and he would also rip open his jacket. No a začas bylo vidět, jak další pán jde do koupelny a roztrhne si svůj frak. And then he would come on the dancing floor also. No, taky se vrátí na taneční parketu. And after some time, all the people had ripped open their jacket. No, za nějaký čas už všichni pánové měli ty fraky roztrhné. And Prabhupada told the devotees, this is how you will spread Krishna consciousness. Prabhupada řekl odaným, no takhle vy rozšíříte vědomí Krishny. And they were totally amazed. Úžasný. First of all, that Prabhupada was telling a Charlie Chaplin story. Poprvé, že Prabhupada připravoval příběh o Charlie Chaplinovi. And second of all, that it was such a brilliant story. Za druhé, že to byl tak úžasný příběh. You just do and it becomes a fashion. Jenom něco dělejte a stane se to módou. And we see nowadays so many people have sikas. Můžeme vidět v dnešní době, tolik lidí má šiky. Some people have more than one. Mají víc než jednu. All right. You know. Je v pořádku. But like that, gradually, nowadays a shaved head is nothing outrageous. Oholená hlava dneska není nic pobořujícího. So many people have a shaved head. Tolik lidí má oholené hlavy. Nothing special. Nic zvláštního. Even some women have shaved heads nowadays. Dneska i ženy některé mají oholené hlavy. So like that, and the Hare Krishna Maha Mantra has become something well known to many people. Hare Krishna Maha Mantra se stala něčím známým mnoha lidem. Many people are chanting sometimes. Mnoho lidí to někdy zpívá. So this is the amazing quality of just chanting Hare Krishna anywhere and everywhere. To je úžasná vlastnost toho, když se jenom zpívá Hare Krishna kdekoliv. So we need this spirit again. Tak potřebujeme zase tu náladu. The spirit of going on the street. Jít ven na ulici. The spirit of doing something to spread Krishna consciousness. Dělat něco pro šíření vědomí Krishny. Prabhupada was just so amazing. Prabhupada byl prostě úžasný. He had such a vision. Takovou vizi. There's this one letter which I really like. Je takový jeden dopis, který mám hodně rád. Prabhupada is writing how to always remember Krishna. Prabhupada píše, jak pořád vzpomínat na Krishnu. So Prabhupada is saying 5 plus 5 is equal to 10. Pak říká 5 plus 5 rovná se 10. 2 plus 2 is equal to 4. 2 plus 2 rovná se 4. So Krishna plus everything is Vrindavan. Krishna plus všechno je Vrindavan. So do not forget Krishna and you shall always be in Vrindavan. Takže nezapomínejte na Krishnu a vždycky budete ve Vrindavanu. What a vision. To je vize. Krishna plus everything is Vrindavan. Krishna plus všechno je Vrindavan. So if we could just see everything and we see Krishna, then we're always in Vrindavan. Kdybychom byli schopni vidět všechno a zároveň vidět Krishnu, tak budeme pořád ve Vrindavanu. It's such a transcendental letter. Transcendentální dopis. Such a transcendental vision. Tak transcendentální vize. Krishna plus everything is Vrindavan.
Krishna plus všechno je Vrindavan. So if we just have this vision, then we can in no time turn Prague into Vrindavan. Kdybychom měli tuhle vizi, tak během okamžiku můžeme z Prahy udělat Vrindavan. There's no reason why Krishna consciousness could not spread very quickly. Není důvod, proč by se vědomí Krishny nemohlo rozšířit velice rychle. If we preach very strongly. Kdybychom kázali velice silně. Yeah, this spirit is what we need. Tuhle tu náladu potřebujeme. Very adventurous, very exciting. Je to velice dobrodružné a vzrušující. When we feel that we're doing something to change the world. Cítíme, že děláme něco pro to, abychom změnili svět. It's exciting to change the world. To je vzrušující měnit svět. It's exciting. To je vzrušující. When you feel we're changing the world, we're doing something. Cítíte, teď měníme svět a něco děláme. That's more exciting than are you chanting your rounds? To je víc vzrušující, než zpívat svoje kolečka. Trying. Snažím se. It's tough. Je to těžký. I'm finishing the quota. Už mám skoro ten počet. But the quality is not there. No, ale ta kvalita tam není. That's not so exciting. To není až tak vzrušující. But if we're changing the world, that's exciting. Když měníme svět, tak to je vzrušující. Most of the devotees here are still quite young. Většina oddaných tady je pořád ještě dost mladých. And if we can do something exciting, Můžete dělat něco vzrušujícího. we can. Můžeme? Devotees were so bold. Oddaní byli tak stateční, odvážní. They developed so many ideas to preach. Měli tolik nápadů, jak kázat. Just like that, the drowning man play. Jako ta hra s topícím se mužem. They have this man in a coat, in a long big coat. Muž v dlouhém velkém kabátu. One devotee wears a long big coat and he just goes in the middle of the city. He goes lying on the street on his back and he's kicking his feet and his arms around and he's just calling out, help, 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 I'm drowning! Oddaný v takovém velkém dlouhém kabátu si někde ve městě lehnul na ulici a kopal nohama nahoru do stran a volal, pomoc, já se topím. He already has water in his mouth. Už se měl něco vody v puse. And so, in the middle of the street, you can imagine at least 100 people, maybe more, standing around him in 2 minutes, looking what's going on. V prostřed ulice, tak si dovedete představit, za chvíli 200 lidí stálo kolem mě, diví se, co se tady děje. And this person keeps on calling out, help, help. He's looking, is he crazy? What's happening to this guy? No, on pořád volá, pomoc, pomoc, a oni si říkají, co se s ním děje. Then someone comes out of the crowd and says, I'm a social worker, I will save you. Tak někdo z davu vystoupí a řekne, no já jsem sociální pracovník, já ti pomůžu, ti zachráním. Don't worry, count on me. Neboj, počítej se mnou. And people are looking like, what's going on? Se dívají, co se to děje tady. Then the social worker, he grabs the coat of the man. Ten sociální pracovník popadne kabát toho člověka. And he pulls the coat. No, tahá za ten kabát. And the coat just, it just comes off the body of the man. No, jemu to sklouzne z těla. The man is still lying there. On ten pořád ještě leží. And the social worker is having the coat in his arms, in his hands. A sociální pracovník takhle drží kabát v ruce. And he calls out, see? I told you I would save you. No, volá, vidíš, co jsem ti říkal, že tě zachráním. And the man on the ground said, you fool! You've only saved my coat. You have not saved me.
Ten, co tam leží na zemi, tak říká, ty hlupáku, ty zachránil si jenom můj kabát a mě ne. And then somebody comes walking and begins to explain how when we're only trying to work for the body and how we're neglecting the soul, that we are not really actually looking after our own self-interest. Bhagavad-gita. Pak tam někdo přijde a vysvětlí, no, pokud se jenom staráme o tělo a ne o duši, tak se nestaráme vlastně sami o sebe, jak říká Bhagavad-gita. Would we dare to do this today? Uvážili bychom si něco takového dneska udělat? I don't know. Já nevím. Some devotees, maybe. Možná někteří odaní, jo? I'm not saying that we must do this today. Já říkám, že musíme tohle dělat dneska. But I'm just giving a little bit of history of what they once used to do. Dávám příklad z historie, co kdysi dělali. And some may say, well, this was too crazy. Může říct, no to bylo moc bláznivé. And maybe they're right. Možná mají pravdu. Or maybe not. A možná taky ne. But one thing is for sure. Jedna věc je jistá. They were bold. Že byli odvážní. They were really, really bold. Že byli skutečně odvážní. And they were successful. A byli úspěšní. They made so many devotees. Dělali tolik oddaných. That's to be remembered. Na to bychom měli vzpomínat. Okay, any questions, any comments? Jaké otázky, komentáře? Okay, so when we get strange and we follow the instruction from Sri Chaitanya Mahaprabhu and we build in every village and every town a nice temple center, and okay, I built one in Madurai, and in one time I have 4, 5, 10 bhaktas and everything is nice developed, and one time I think, oh, this is my center, oh, they are my devotees, oh, this is my car, can it happen, or how to overcome this mentality of thinking this is mine. Překonat tu mentalitu, když teda někde otevřeme středisko a teď tam máme nějaké oddané, začnu si říkat, no tohle to je vlastně, to jsou moji oddaní a můj barák, moje auto, tak jak tohle překonat? Yeah, maybe by taking shelter of our spiritual master. No, přijetím útočiště našeho duchovního mistra. Because if we really take shelter of our spiritual master, then we always say everything belongs to my guru. Pokud skutečně přijmeme útočiště u duchovního mistra, tak říkáme, všechno patří mému guruovi. This is not my car. To není moje auto. This is my guru's car. A to je auto mého gurua. He can do with it whatever he likes. On s tím může dělat, co chce. If he wants, I will look after it for him. Jestli bude chtít, tak se o to budu starat pro něj. But if he wants, he can take it itself. A jestli bude chtít, tak to může vzít a prodat. This is not my temple. To není můj chrám. This is not my house. To není můj dům. This is the house of my guru. To je dům mého gurua. The day he wants it, I'll have to move out. I'm just looking after for him. No, až to bude chtít, tak to okamžitě to nechám. Já se o to jenom starám pro něj. This is not my money. Jsou moje peníze. This is my guru's money. Peníze mého gurua. The day he wants to spend it, I'll be happy to give it to him. Když to bude chtít utratit, tak mu je s radostím dá. These devotees are not my followers. Ti oddaní nejsou moji následovníci. They belong to my guru. Patří mému guruovi. That's the only way. To je jediný způsob. Anybody else? Někdo jiný? Já jsem četl otázkách a odpovědí. Šrila Prabhupada říkal, že protože všechno pochází z Krishny, takže Krishna je taky darebák. O tom popisuje a jak zaměstnat své darebáctví.
Here it answers questions. Prabhupada replies to, or Prabhupada explains, everything comes out from Krishna, and Krishna is also a rascal. So we are rascals after Krishna, and how shall we engage this quality? Okay. All right. Krishna is the source of everything. Krishna je zdrojem všeho. And Krishna sometimes also behaves like a rascal. Někdy se Krishna taky chová jako daryba. Yeah, that's true. Krishna is sometimes behaving apparently like a rascal. Je pravda, že Krishna se někdy stále chová jako darybák. But when Krishna behaves like a rascal, když se Krishna chová jako darybák, although it looks like he's breaking the laws, the rules of social behavior and causing disturbance, když to vypadá, že porušuje pravidla společenského chování a působí rozruch, while he's doing it, he's actually giving out the mercy. Když on to dělá, tak přitom ve skutečnosti dává milost. Just like when Krishna is stealing. Jako když Krishna krade. Actually he's giving out the mercy. On vlastně dává milost. When Krishna steals from your house, you get a lot of mercy. A pokud Krishna bude u vás doma krást, tak dostanete spoustu milosti. But when we are behaving like rascals, A když my se chováme jak darebáci, generally we are not giving the mercy. většinou nedáváme milost. We're acting like rascals to enjoy the fruits of our own activities. My se chováme jako darebáci, abychom si užívali plodů svých činností. So that kind of rascaldom will never bring good results. Takové darebáctví nikdy nepřinese dobré výsledky. But sometimes to give out Krishna's mercy, Někdy, abychom dali Krishnovu milost, sometimes we also have to be a little bit of a rascal. tak musíme taky být trochu darebáci. Sometimes to give out Krishna's mercy. Někdy, abychom dali Krishnovu milost. Sometimes even pure devotees, they cheat. Někdy čistí oddaní podvádějí. They cheat. To somehow or other, by hook or crook, give someone a book. Aby nějakým způsobem za každou cenu dali člověku knížku. To somehow or other, trick someone and give him the mercy. Aby někoho oklamali s tím, že mu dají milost. It's like sometimes we have to do it. Někdy to musíme dělat. Cheat people a little bit. Trochu podvádět lidi. To give them Krishna consciousness. Abychom jim dali vědomí Krishna. But you have to be quite qualified to be able to do it. Ale abys to byl schopný dělat, tak musíš být dost kvalifikovaný. Because if you're still materially contaminated, pokud jsi ještě materiálně znečištěný, as soon as you start to cheat a little bit, tak jakmile začneš trochu podvádět, you can't stop and you start to cheat a lot. tak pak nebudeš moc přestat a budeš podvádět víc a víc. Therefore, better we don't cheat at all. Lepší je nepodvádět vůbec. So as long as we're not purely transcendental, liberated souls, pokud nejsme čistě transcendentální osvobozené duše, we should not act as rascals. tím se neměli chovat jak darebáci. But when we're a liberated soul, the day you are a liberated soul, ten den, až budeš osvobozenou duši, that day you can be a rascal. ten den můžeš být darebákem. If you still want to be. Ještě budeš chtít. Oh, when will that day come?
Kdy ten den přijde? Any other question? Ještě nějaká otázka? Okay. Then we start. You have a question. Okay. Yeah. I want to ask tomorrow, but I want to ask for your experience with Chopati temple because I saw this video, Simple Temple, and I read this book. And I didn't see the video. It sounds like, it looks like Vaikuntha, and but devotees who were there, they told me that it's not so exciting. Oh. Well. Má zkušenosti s Čaupatským chrámem v Bombeji. You know, there's no such thing as just Vaikuntha on this planet. Na téhle planetě neexistuje něco, že by byla úplná Vaikuntha. But I would think that it certainly is a very nice temple. Řekl bych, že to je určitě velice pěkný chrám. Because they put a lot of good energy in quality. Vkládají hodně energie v kvalitu. And the whole idea is that first of all, everybody who is connected to the temple should also become fully involved. Že ten nápad je v první řadě, kdokoliv je nějak spojený s templem, tak by měl být naplno zapojen. Many temples have a large or have a congregation, Hodně chrámů má kongregaci. but a large percentage of the congregation is what you could refer to as dead weight. Velká část té kongregace je jenom čekající. Mrtvá váha. Zátěž. Jako přítěž. Yeah, it means that many people, right, they may be coming, but they're actually not chanting Hare Krishna and they're not following the regulative principles. Ti lidé sice přicházejí, ale nespívají Hare Krishna ani nenásledují usměrňující principy. So if we have too many of those, that brings down the mood. Pokud je příliš mnoho takových osob, tak to sráží celou náladu. But in Chopati they make it a point to get involved with everyone personally and to encourage everyone personally to somehow or other come up to 4 regulative principles and 16. V Chopati se snaží vést všechny, aby došli na úroveň následování 4 zásad a zpěvání 16 koleček velice osobním způsobem. And they are really trying to be serious about preaching. Snaží se, aby brali velice vážně kázání. And they do many amazing things. Dělají spoustu úžasných věcí. I was just there Jsem tam právě byl. about 2-3 weeks ago. Asi před 2-3 týdny. And they took me to a school they have. Mě vzali do školy, kterou mají. Some congregational devotees, they started this school. Někteří kongregační členové tam rozjeli školu. And it's in the middle of the city of Bombay, and it's a nice Krishna conscious school. Takže uprostřed Bomby je pěkná Krishna vědomá škola. And they're really trying to be positive as you know, as teachers and as a school, and looks quite okay. Snaží se tam pozitivně působit jako učitelé, jako celá škola vypadá pořád. As far as a school can be okay. Až do té míry, jak může nějaká škola být v pořádku. I'm a little allergic to schools. Jsem trochu alergický na školy. But even to me, it looked like quite a reasonable school. I mně to připadalo jako škola, která docela dává smysl. They have a hospital where the devotees are doctors and all the nurses wear tilak. Mají nemocnici, kde doktoři jsou oddaní a všechny sestry nosí tilak. And everywhere you hear Prabhupada coming, Prabhupada's bhajans coming out of the speakers. Všude je slyšet z reproduktorů Prabhupadovy bhajany. And the patients are only getting prasadam. Pacienti dostávají jenom prasány. It's quite a nice hospital. Což je dost pěkná nemocnice. If you like hospitals. Pokud máte rádi nemocnici.
I'm a little allergic to hospitals. Jsem taky trochu vysazen. So even with all that, I still don't want to go there. Takže ani s tím vším já tam moc nechci jít. But if you look at everything like that, they do so many nice things. Když se na všechno podíváte, tak oni dělají spoustu pěkných věcí. So I think it's certainly worth spending some time there. Takže si říkám, že to stojí za to tam strávit nějaký čas. And taking a little bit of association. A přijmout tam trochu společnosti. And just seeing how they're doing it. A vidět, jak oni to dělají. It may not be Vaikuntha. Možná to není Vaikuntha. They also have some problems. Tam mají nějaké problémy. Not that everyone is completely saintly. Že každý by byl úplně svatý. But, you know, whatever may be, it's definitely inspiring. Je to jakkoliv, tak je to rozhodně inspirující. And even if you might feel, well, it's nice, but it's not exactly my mood. A když můžete cítit, no je to pěkné, ale není to úplně moje nálada. That's okay. To je v pořádku. But we can definitely learn something there. Ale každopádně se tam něco můžeme naučit. So it's worth visiting, worth spending some time. Takže to stojí za návštěvu a stojí za to strávit tam nějaký čas. I was there for a couple of days and it was quite nice. Já jsem tam byl pár dnů a bylo to hodně pěkné. Nice mood, Pěkná nálada. nice service attitude. Pěkný služebnický postoj. And they try to make everything first class. Všechno se snaží dělat prvotřídně. And they invest in their people. A investují do svých lidí. Everyone should partake and everyone should chant. Všichni by se měli účastnit, všichni by měli zpívat. Isn't that nice? Je to pěkné? So, I think it's quite okay. Já myslím, že to je docela v pořádku. Worth a visit. To stojí za návštěvu. Okay. You spoke about South Africa and Mandela wants to put all the races together. Yeah. We can see in our movement that it's quite often in all the countries that we have our movement and our spiritual principles, but in some point you cannot cooperate together. There's all the time differences and kind of individualism and all this. What is the reason of that? Co je důvodem té neschopnosti spolupracovat v našem hnutí a spousty individualismu a odlišností? Yeah. Well, Prabhupada also said, he used an English saying, birds of the same feather flock together. Pak používal to pořekadlo rána k ráně sedá. So short, you can't believe it. Every time, yeah. Catching it, so short. How can you say something? You said it all? Yeah. Czech version. There's Czech version of birds of feather flock together, so I said a half of that actually. It's okay. Rána k ráně sedá, rovný rovného si hledá. I knew there was something missing. I knew it. Let's see. I'm getting shortchanged here in the translation. Try not to make it too long, too delayed the translation. So, Prabhupada also pointed out that in India they have villages, and that in the village different kinds of people stay in different areas. Prabhupada říkal, že v Indii jsou vesnice, kde různí lidé pobývají v různých oblastech. Brahmins stay in one area, the castes they stay in separate areas. Jednotlivé kasty mají své oddělené oblasti. And Prabhupada was in favor of this. Prabhupada v tom byl příznivě nakloněn. So he didn't mind it if people were of the same kind of nature, sort of stay together. Že mu nevadilo, když osoby se stejnou povahou se zdržovaly pohromadě. It's true, we see this in our international temples. Je pravda, že to vidíme v našich mezinárodních chrámech. Like in Vrindavan, you know,
we used to see that all the Italians, they come together. Vždycky jsme viděli ve Vrindavanu, jak Italové se scházeli. Because they have to have a pizza and pasta regularly, otherwise they don't feel happy. Pravidelně potřebovali svou pizzu a pastu, jinak nebyli šťastní. So suddenly you see that all the Italians are getting excited. They're getting excited. And what's going on? There's a pizza party going on that day. Někdy bylo vidět, jak všichni Italové najednou jsou takový vzrušení, protože se blížil večírek s pizzou. So, according to different cultures, people have to have their, some things that they share with others of the same inclination. Takže podle různých kultur mají lidé něco, co sdílejí s dalšími, kdo má podobný sklon. So we can all go back to our own corners. Takže my si můžeme všichni zalít do svých rohů. That's okay. V pořádku. But we all come together in the kirtans and prasada and like that. Aspoň se scházíme na kirtan a na prasada. So there's a time to come together and there's a time to be separate also. Takže jsou časy, kdy bychom se měli sejít a časy, kdy taky být rozdělení. It's just like I really am very happy to be here with all of the devotees. Já jsem skutečně šťastný, když jsem tady se všemi oddanými. After a long time, I'm in Czech, meeting old friends. Jsem po dlouhé době v Čechách se setkávám se starými přáteli. And it's very nice to spend time together and we can chat all day. Pěkné, když jsme pohromadě a mohli bychom zpívat celý den. And it's exactly what I've done today. Nebo zpívat, chant. Chat. Okay, aspoň povídat klábosy celý den. Co jsem přesně dneska celý den dělal. Instead of chanting all day, I've been chatting all day. Takže jsem nespíval celý den, ale povídal. But I am a sannyasi after all. No, ale nakonec já jsem sannyasi. So I do have to sometimes consider that I have a special need. Takže prostě to musím vzít v potaz, že někdy mám zvláštní potřeby. Because I mean, somehow or other I have that vow. Já jsem dal ten slib. And other people don't have that vow. Jiní nedali ten slib. So I have my own unique need. Takže já mám svoji jedinečnou potřebu. And I can't really chat all day, all the time. Ale nemůžu pořád povídat každý den, celý den. Some days I really have to chant all day. Některé dny tak musím celý den zpívat. Maybe tomorrow. Zítra. Zajtra. Confirmed. But you understand what I'm saying? Everyone has a different need. Každý má odlišné potřeby. And that's also to be considered. To se musí brát v potaz. But we cannot. But then we have to come together. Ale potom se musíme taky scházet. And really make it happen together. Worship Krishna in a glorious way together. Dělat věci společně, velkolepě uctívat Krishnu. Yeah, so there's a time that all of us need to be alone to fulfill our own unique needs, and there's a time when we forget about that and all come together. Jsou časy, kdy potřebujeme být sami, abychom plnili svoje jedinečné potřeby, a zase časy, kdy potřebujeme být společně. So the question is, where is the emphasis? To je otázka, kde je důraz. And ultimately, I was thinking, well, looking at Srila Prabhupada, the emphasis is on preaching. Nakonec, když se podíváme na Srilu Prabhupada, tak důraz je na kázání. That means on coming together. To znamená na to scházení se and doing something together with other people. Dělat něco společně s dalšími. In hearing, chanting, taking prasad. Naslouchání, zpívání, přijímání prasada. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada-gita. Kadamba Kanana Swami. Kumara Bhakta-vrinda-ki jai. And thank you very much, Punya Palaka, for translating again.